Bennet šel mezi prvními složit poklonu panu Binglimu. Od prvopočátku se s ním hodlal seznámit, ačkoliv manželku nepřestával ujišťovat, že nikam nepůjde. Však se o tom dozvěděla až večer po vykonané návštěvě. A pak jí to sdělil následovně. Všiml si, že jeho druhorozená dcera plně vylepšuje nějaký klobouk a z ničeho nic poznamenal. Doufám, že se bude panu Binglimu líbit, Lízinko. Jak můžeme vědět, co se panu Binglimu líbí nebo nelíbí? Odvětila matka nahněvaně. Když ho nesmíme navštívit. Zapomínáte, že se s ním setkáme ve společnosti, maminko, řekla Elizabeth. A že nám ho paní Longová slíbila představit. Nevěřím, že by to paní Longová doopravdy udělala. Má přece sama dvě neteře. Je to sobecká, pokrytecká ženská a mě byla odjakživa protivná. Mně rovněž, pravil pan Bennet. Rád vidím, že na ní v této věci nespoléháte. Paní Bennetová se neuráčila odpovědět, ale musela si vylít špatnou náladu na jedné dceři. Pro rány boží nekašli pořádky ty. Měj trochu soucitu s mými nervy, drásá mi to uši. Kitty se ještě nenaučila kašlet decentně, řekl otec. A vybere si vždy nepravou chvíli. Nekašlu přece pro zábavu, odpověděla Kitty dotčeně. Kdy má být příští ples, Lízinko? Od zítřka za 14 dní. Ba, pravda, zvolala matka Bennetová. A paní Longová se vrátí až den předtím, takže nám ho nemůže představit, protože ho sama ještě nebude znát. Snad tedy, milá manželko, budete moci trumfnout svou přítelkyni a představit jí pana Bingleyho vy. Vyloučeno, choti, vyloučeno. Vždyť jsem se s ním sama ještě neseznámila. Jak mě můžete tak škádlit? Vážím si vaší obezřetnosti. 14 dní skutečně nic neznamená. Což pak lze za 14 dní poznat, jak se náš nový známý vybarví? Avšak netroufneme-li si my, troufne si někdo jiný, neboť paní Longové a jejím neteřím se musí konec konců též dostat příležitosti. A jelikož to ona bude pokládat za laskavost, musím se toho ujmout sám. Nemáte-li vy chuť prokázat jí tu službu? Děvčata vykulila na otce oči. Paní Bennetová řekla jen, nesmysl, nesmysl. Co znamená to důrazné popření? Volal otec. Považujete způsob představování a význam, jenž se mu přikládá za nesmysl? V tom bych s vámi nemohl zcela souhlasit. Co o tom soudíš ty, Mary? Ty dívka filozoficky založená a čteš tlusté knihy a děláš si z nich výpisky, pokud je mi známo. Mary by byla ráda řekla něco moc chytrého, ale nemohla si na nic vzpomenout. Zatímco se Mary soustředuje, pokračoval, vraťme se k panu Binglimu. Mám pana Bingleyho až po krk, zvolala jeho choť. To mě mrzí, ale proč pak jste to neřekla dřív? Kdybych to byl tušil dnes ráno, nebyl bych ho šel navštívit. To je smůla, ale když už jsem u něho jednou byl, nemůžeme ho dost dobře ignorovat. Rodina žasla právě tak, jak si to přál, a nejvíc ze všech snad paní Bennetová, ačkoliv se jala prohlašovat hned, jak první vlna radosti opadla, že od něho celou tu dobu nic jiného nečekala. Vy jste zlatý člověk, nejdražší manželi, však já dobře věděla, že mi nakonec vyhovíte. Byla jsem si jista, že máte naše děvčata příliš rád, abyste zanedbal takovou možnost. Ach, to jste mi udělal radost. Ale že se vám to povedlo. Sebral jste se dopoledne a šel a nezmínil jste se o tom ani slovíčkem. Až teď. Nu, Kitty, nadále už můžeš kašlat, co srdce ráčí, řekl pan Bennet a při těchto slovech se zvedl a odcházel, neboť ho unavovaly ženiny radostné výlevy. Máte skvělého otce, děvčata, pravila matka, když za ním zapadly dveře. Nevím, jak se mu kdy odvděčíte za jeho dobrotu, anebo konečně i mě. V našem věku to už není nic příjemného seznamovat si každý den s novými lidmi, to vám povídám, ale co bychom neudělali kvůli vám. Lidie, děvenko moje, tež sice nejmladší, ale řekla bych, že si s tebou pan Bingley na příštím plese zatančí. Já se ho neleknu, prohlásila Lydia rozhodně. Nejmladší jsem, ale za to jsem největší. Zbytek večera strávili úvahami, za jak dlouho oplatí Bingley panu Bennetovi návštěvu a dohadováním, kdy ho budou moci pozvat na oběd.